Dámy a pánové, hezký dobrý večer. Vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Ridera, HC Škoda Plzeň. Vítám na ní oba trenéry, za hosty z Plzně, pana Ladislava Čiháka, za domácí z Vítkovic, pana Jakuba Petra. A poprosím pana Čiháka o zhodnocení zápasu jako prvního. Tak viděli jsme opět bojovné utkání, spousta vyloučení, přesilovek. Naší strany to samozřejmě nebylo ideální, protože my jsme věděli, že Vítkovice třikrát vyhráli, byli na té vítězné vlně. My jsme odehráli tři zápasy předtím velmi, velmi dobře, bohužel jsme na body moc nedosáhli a tady jsme za každou cenu ty body chtěli urvat, co se nám podařilo. A nechci to nějak moc víc komentovat, já jsem strašně rád, že jsme dneska urvali dva body i v takhle těžkém zápase. A to štěstí se přiklonilo tentokrát na nás a jsem za to rád, že jsme vyhráli. Děkuji. A poprosím o zhodnocení také pana Petra. Tak já tady s tímhle hodnocením souhlasím, spousta vyloučení. Ta hra se tam tím kouskovala potom, ale nám v tom zápase celkově oproti těm minulým chyběla taková ta rychlost nejenom v pohybu, což chyběla, ale i celková ta herní, to rychlé rozhodování a tak dále. A já myslím, že většinu zápasu nás Plzeň v tomhle převyšovala. Na druhé straně tam byla bojovnost a tak dále, speciálně v té třetí třetině, kdy ke konci, kdy jsme tam ubránili oslabení v těch situacích, kdy jsme místama byli pod tlakem v obraném pásmu, tak jsme ty situace zvládali, takové ty malé mini souboje 1-1. Ale co bylo určitě rozhodující, to, že dostaneme nabídnutou přesilovku 5-3 a pak víceméně 4-3 v závěru a v prodloužení. A to je to, proč jsme ten bod nezískali, protože když toto mužstvo takhle ubojuje i v takovém zápase, kdy ta energie nám tam proti těm minulým trošku chyběla, tak tam ty zápasy musíme rozhodnout. A ten zápas byl podle mě podobný těm poslední roky, co tady z Plzni hrajeme. Není to moc golech a rozhodují tyhle maličkosti a díky těmhle maličkostem dneska jsme si ten druhý bod nezasloužili. Děkuji. Dámo, pánové, prostor pro vaše dotazy. Nikdo nic, žádné nejsou. To Slav Šimek. No bylo to z té situace, která tam byla. Je to na základě toho, čím jsme všichni trenéři instruováni před sezonou a ta situace mě opravdu naštvala. A sledoval jsem teďka video. Nemůžu se vyjadřovat, nebudu nic říkat, ale je to samozřejmě v začátku tohle pravidlo, ale když to řeknu takhle, rozčiloval jsem se právem. Jenom ať si to doplním, je to ta situace, že se nesmí naskočit z druhého konce střídačky, jo? Je to ano, souvisí to s tím, je to pravidlo, nesmíte získat územní výhodu, ať už defenzivní nebo ofenzivní, ale ten počet byl obrovský. Ale určitě to není kvůli tomu, mohli jsme získat přesilovku 5-3 další, ale když jsem viděl, jak jsme naložili s tou 5-3 kratší a posleze i s tou 4-3, tak určitě tady v tomhle já nebudu hledat chybu, proč jsme dnešní utkání nezvítězili, ty příčiny té porážky jsem řekl před chvíli. Děkuji. Další dotazy? Vše bylo řečeno. Děkuji vám, děkujeme trenérům, přejeme hezký večer. Děkujeme.